Ahoj přátelé, já vás zdravím. Já měl dneska takový rozlítaný den, je to tak 20 minut jsme přijeli, je 7 večer. No a já vám můžu dneska ukázat, kde jsem se stavil. Ano, já jsem dneska do nemocnice, byl jsem už na jednom vyšetření a přátelé, teď se právě podíváte, kde jsem se stavil a proč jsem se tam stavil. No, bylo to na cestě, tak. Kožlaný, rodná obec prezidenta republiky doktora Eduarda Beneša. Prezident Beneš navštívil tvoje rodisko na cestě do západočeských Koupelů. Prvé kroky pána prezidenta v rodné obci vjedli na cintorín, kde odpočívají jeho rodiče. Pána prezidenta a jeho paní sprevázal prezidentov brat Jan. Z cintorína se vrátil pán prezident na náměstí. Tu privítali svojho slávného rodáka zhromaždění kožlanský občania. Paňu Hanu Benešovu jmenovali čestnou občiankou Kožlán. Prejave, který povedal svojim rodákom, zdôraznil pán prezident znova dôležitosť odchodu Němcov z našich krajín. Povedal, je to vec správna, spravodlivá a len tým sa tento problém definitívne vyriešil. Prevázaný svojimi spoluobčanmi, navštívil potom pán prezident města, kde prežil svoju mladost. Stará škola, kterou pán prezident navštěvoval. Prezidentov rodný dom. Mnoho sa tu zmenilo od čias mladosti Eduarda Beneša. Ale jedno sa v Kožlanoch nezmenilo. Láska a oddanosť, ktorú prezidentov rodný kraj chová k hlave nášho štátu. A o túto lásku sa s prezidentovým rodiskom delí celá vlast. Ahoj, já vám to vezmu tak jako narychlo. Jo, protože na telefon, počítal jsem s tím, ale udělám to. Přátelé, já jsem dneska, projížděl, tak jsem se dostal až kamarádi do Kožlan. No, tady se narodil doktor Eduard Beneš, takže já to tady zapálím a pojedu zase vesele dál. Tak, přehodit si ruku sem, střílet to nebudu. Hele, prs. No a dole jsem tu. A tu nějak tady vypadá a má. Sem to dáme. A na to mě patří ten deko, co jsem sem dával už minule. Nic, takže svíčka je. No a víš to? No, a já to zase tady takhle přehodně, abych neřekl. Udělám ty kraji. No a pane doktore, držte nám palce při volbách. Jo, takže prosím vás, kdybyste někdy jeli přes Kožlany, máte to vedle Kralovic. Si myslím, že byste tam tu svíčku u toho Beneše mohli dát. To jim musíme hned povědět. Ano, prosím. Až nám zaplatíte do posledního grajcaru všecko to, co jste zde za protektorátu zde vykradli, vyloupili, všecky ty peněžní taxy, které jste našemu lidu uložili, až nám všecko to, co jste zničili, do posledního grajcaru vyplatíte, my budeme uvažovat, zdali nějakou část z toho máme také vám, nebo těm lidem, co povolí. Já
Tak přesně tady jsem ti natáčel toho Brunu. Vy jste viděli, že jsem to byl, přátelé, já jsem tam v dětství a je to na cestě, když potřebuji vyšit do té nemocnice, tak to je na cestě. No já jsem dneska potřeboval jet do Prahy horem, ale do nich jsem úplně jako dneska jsem úplně nefotil, protože jsem říkal, já to natáčím až třeba 20. září a tam potom budu točit vždycky v mezi, jo, vyšetření, pak mám tam hodinu a půl na přemístění, tak během toho vždycky něco nakroutit dopředu. Nějaký díl. Dneska jste se na to hodně ptali právě, já jako dělám třetí díl, ten jsem ty vole čtyřikrát překopal, to je taky takovej joik. Čtyřikrát už je přerochaný a myslím, že by mohl být pozej tří. No tady jsem na streamy, hledajte se streamy, nebyli jsme se Šárkou byli na houbách, takže já chodím od té hůlce, jsem tapal, takže jsem se tak nějak užíval, jako čistě se houby, dneska jsme přijeli Šárka zase úplně obracet, já si dole budu zpřijal svůj díl a budu si způsobem jakoby, mít takovou jakoby, bodychovku, protože když jsem připravil houby na sušení, tak je to docela honíka. Ono bylo víc červavých než praktických, ale od toho jdu pryč. Takže já budu natáčet až 30. září. Co se týče těch dílů, v těch dílech jste už na to reagovali, tam máte jakýsi melodie a ty melodie jsou v těch místech, které tomu náleží. A máte tam i takový skovaný indicie, to znamená, že budete mít určitě, byste mohli odhadnout třeba určitý věci z toho videa. Že žádná ta melodie, která v tom prvním, druhém, třetím díle bude, anebo v tom prvním a druhém díle je, není úplně náhodná. Je prostě cílená a prostě budeme pokračovat dál. Co se týče projektu o Praze, přátelé, tak já znáte, že já bych mohl točit Prahu o jenom metro. A já tu Prahu beru jako globál. To znamená, že se můžeme stát, že budou určitý díly třeba z Václavského náměstí a úplně vojný budově, úplně o něčem jiným, nebo můžou být ze Staroměstského náměstí úplně zase za rohem, prostě nevylučuju vůbec nic. A co se týče, tak Praha je, než ji vyčerpáte, to jsou tuny a tuny a tuny by to byly videí. A vždycky, když tam pojedu, jdeme tomu doktoru, tak určitě tam něco nakroutím. Takže jste viděli, že jsem dneska byl se podívat na, za Edvardem Benešem, ten tady vlastně s Kožlem, to jste tam video viděli a vidíte mě, je večer. No a začíná pršet a já půjdu domů. Přátelé, mějte se moc hezky. Promiňte, že jsem vám také přítel v domácím, protože já jsem byl tak strašně šťastný, jsem se mohl slíknout, jsem se prostě přišel domů, slík se vykoupal. A říkal, ještě půjdu natočit video, začíná ty vole, už jako pršet, to vidíš na tom tričku, že promokávám. Tak jsem říkal, hele, půjdu to natočit, tak taky něco ví o mně, že jsem se ani nevykašlal. Co se týče streamu, tak vy jste ještě neodhlasovali si ty datumy a já nechtěl úplně přímo diktátorsky rozhodnout, který ten stream, ten termín ty streamy budou, takže ještě na to máte do pátku a na vám čas a pokud do pátku tam se nerozhodnete, tak začnu vysílat streamy úplně podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A když si chcete hlasovat, tak si tam najděte, je tam video o hlasování k tým streamům. Jo, tam to video máte extra udělané, tak tam pod ní hlasujte. Mějte se moc hezky, já se s váma loučím a děkuji vám za přízeň. Dejte odběr, dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj, Luky. Čau. Jak se říká, co není v hlavě, je v nohou, takže já se koupu dvakrát ty vole. Já jsem se zapomněl v autě doklady a igeliťáky. Já neukradl, vole, ty stály 35 korun, vole, v Praze. Jo, haha, no a to už je úplně v konec, ty vole. Takže vidíte, jak taky ševčíky natvrdlej. A ty už úplně konec. Takže se mějte. Čauky, bouky.